Dámy a pánové, vítejte u show, která je tak žhavá, že tady rybka vyskočila z vody a přímo do panka, aby se z ní stala strouhanková královna. Kecám. Ale dneska si uděláme to, co dělají v McDonaldu a nesmíš zapomenout okurku, kámo, jo? Nesmíš zapomenout okurku, ale dneska si uděláme fillet of fish, to znamená bez okurky. Pojď se podívat. Pojď se podívat! Páne, v krtkovu nejlépe, dáme si ji na oheň a potřebujeme olej, ale ne olivový. Seženeme jiný než olivový olej. Kádev se nám rozpaluje. Dáme olej do pánve. Přátelé, všichni jistě znáte v McDonaldu fillet of fish. Někdo ho nesnáší, někdo ho miluje, já třeba ho mám rád a dávám si ho občas, jednou za rok třeba. Nebo tak, nechodím tam často, ale občas si ho dávám, je to můj oblíbený hamburger. Takže my si ho dneska uděláme a to je jednoduché, musíme si nejdřív připravit trojobalisko. To asi znáte, když děláte na Vánoce kapříka, nebo když děláte nějakou jinou rybu, nebo děláte řízek. Takže hladká mouka, strouhanka. Můžete použít i panko, nebo co máte rádi. Ale strouhanka je strouhanka, můžete si ji udělat samozřejmě domácí, máme koupenou. Protože my je pečivo, všechno, co si upečem, sežerem. Takže ho nemáme na strohánu, na strohánku. Máme línýho pekaře. A máme ještě k tomu línýho pekaře. Neříkal nic, souhlasím. Tak. Teď potřebujeme vejce. A do nich dáme trochu sole. Tyhle to jsou velikonoční, koukněte. Ale nezapomněli je namalovat. Rozmícháme. Mají takovou pěknou velikonoční barvičku. Jakoby je nakopil nějaký beránek přímo do kulí. Nové. Potřebujeme naši rybu. Samozřejmě, že v McDonaldu používají mraženou. Mají tam ty kostky. My jsme tam o tom přemýšleli, že uděláme to stejný. Že koupíme ty kostky, aby to vypadalo stejně, ale zase to by byla blbost, že? My si to chceme dělat domácí, takže jsme si koupili pěkně trestě tmavou. Tuhle tu, ta nám přišla z Ruska, kde mimochodem není vůbec koronavirus, takže je to v pohodě. Tam není prostě. Není tam a ještě v Koreji. Tam na tím je. Bělorusku. Bělorusku není. A v Bělorusku. Jo, říkal ten prezident. Tam žádný neumře. Říkal. Tak, máme tady, vidíte, krásnou tresku. Občas tam cítím, že tam je kost. Ukaž to tou kůží, ne? Jo, ty to máš bez kůže. To je ušle. Jsou tam kosti. Tak vem pinzetu a vyčisti to. Šivou tady nemám, já tady mám. A proč to neudělají pořádně? No nic, budeme dělat, že to nejsou. Tak, teďka si je rozdělíme. Myslím, že takhle. No, samozřejmě to nebude jako v McDonaldu stejnoměrný, ale ten prostředek si myslím, že to je ten tvar. Takže dáš to do mouky, hezky, nesolíš to, slavený máš vejce a do strouhanky. Takový trik, to uděláš druhou ruku, aby si neměl zajebaný jak pes. A nebudu stejně zajebaný. Tady v těch podmínkách polní, to není tak snadné. Ještě do vejce, protože tady jsem měl málo. 3,5 oba. Počkejte, já se vám nemůžu žádat. Je to náročné. Obalování v přírodě. Bez obalu.
Bez keců a bez obalu. Obalování bez obalu. To máme jednu obalu. Takže teď jsi se něco naučil, co ti bude dobrý do života. Až si najdeš holku, tak ji můžeš obalit. Nebo zbalit, ne na tobě. Doporučuji to druhý. Je to pohodlný natahovat se takhle proto. Jak zátopek, ty vole. Já to tady obaluju jak zátopek. Kurva, to je desetiboj. To je kurva desetiboj. Vy jste tam měli kosti, vyndejte si je pinzetama. My jsme to udělali, takže až zase zakousnu pak na ukázku, tak určitě mi nezaskočí kost. Samozřejmě pokud si koupíte takovýto mražený filé, tak tam kosti většinou nejsou. Ale zase tam taky není ani ta ryba. Tak přátelé, a jdeme do voleje. A jede. No, tak jdeme na to. Tak teď si uděláme omáčku pěkně. Potřebujeme majonézku. Tak, teď budeme potřebovat olivový olej, anebo avokádový olej, nebo burákový olej, prostě jaký chceš. No, bude to mít podle toho chuťu. Jo, a máme olivový, takže dáme olivový. Citronovou šťávu. Sůl. Petrželku potřebujeme k udrnku, jo? Máte asi na zahrádce, nebo seženete. V každém obchodě, to je úplně v pohodě. Si posekáme. Takhle. A ještě potřebujeme česneček. Česnek tam nastrouhneme. V tom případě musíme olivnout vodičku. Nemáme krtka dneska. To bude. Otoustujeme si a jdeme kompletovat. Máme potřeba sýr. My jsme sehnali jenom Madeleine. Říká se, že k rybě sýr nepatří, ale v McDonaldu to tak je. Tak ho tam dáme. Je dobrý? Krysí! Krysí! Zmyslí! Ale jde to. Kravskej mám radši. Tak. Posušíme od toho oleje hezky. To nechceme, olej. Nějaký ty žlutý byly ty vejce. Jestli oni neměli blouzenku. Tak to máme otoustovaný. No, to je super. Tak, dáme. Sýr. Rybku. Tady naší. Perfektní omáčku. Jinak když si koupíte v McDonaldu, tak je vždycky jenom na jedné straně. Jo. To je zajímavé. My si dáme to všude hezky. A je to. Filet au fish. Je to jednoduchý. Nemusíš si to kupovat v McDonaldu, jo? Na to dobu chutná, snad mi kost nezaskočí. Moje holka je. Já mám bacha, víš? Aby tam byla nějaká kost, vole. Kamarádi, výborný. Jednoduchý, zdravý hlavně, ne? Není to furt maso, takový to kravský nebo tak. Je to taky, vole, ryba. Kurva, jednou ve středu si dáš rybu. To je dobrý na srdce. Každopádně je super, baví mě, že ta omáčka je tady všude, což v tom McDonaldu není.
A mám nejradši ten burger, když se hrozně ožereš. Tak druhý den ráno. Dobře postaví na nohy. To ti koleno vystřelí. Můžeš jí běhat. Dal bych cheddar příště, ale neměli. Dali jsme tam krysu. S krysou to máme. Takže bank, OK. Ryba krásná. Chutná. Treska tmavá. Použij jakou chceš. Teď mi to vypadlo kousek. Pesto sní. Takže kamarádi, jestli se vám video líbilo, určitě vyzkoušejte Fillet of Fish. Recept taky, dejte paleček, odběr, zvoneček, přijde ti upozornění, každou neděli vychází nový video, je to jednoduché. A kdyby si to nepamatoval, budou ti chodit spamy pěkně na tvůj e-mail a budeš si to aspoň pořádně pamatovat. Tak jo, taky se podívej na moje sociální sítě, Instagram, Facebook, fotečky zdarma pro tebe. No a každopádně, taky můžeš poslat svoje fotky, my se na ně podíváme, ale nenahý, prosím tě, to ne. Jo, vaření, jak vaříš, tak to pošli. Tak jo, mějte se krásně a čus. Je to výborný, já jsem s toufám nespálím. To je lepší než... Si máma koupila tresku a hodila jí do trouby a tam mi nechala 18 hodin. Tak tohle je lepší teda. A po 8 hodinách tu troubu zapnula, ne? Já udělal takový... Nakoupila ty mražený. Ty paty takový, ty mražený paty koupila. A jako, když jsme šli do školy a byly mě nohy na tom kamení venku, co je. Tak jsem si to dal do toho a bylo to super. Tvoj jazyk to byl dlouhý. Do boty. Ortopedická vložka. Tak.